Чиновил при мен. Много хлазим. Už jsem se asi ještě jednou vylézt. No, milice, ty musíš vylézt. Tam hojde ty plachetky, Honzo. Asi to já nepolezeš. Pojemné je to, že? Tak a my jdeme nahoru, ne? Moment. Tak moment. Zatím si v tom lehčím. Ne, to jsme to těším. Ne, to je zhruba furt stejné, je to strašně vyrovnaná ta cesta. Furt je to stejně těžké. Jako maximálně vydává jenom na to, na foťák, ale to je takové o ničem, to je, a to neumím poskládat ani postříhat, takže. Tak, to si dáš ještě znovu. Co? To není co, jak bojuje, jak to horní. Já nám to tak házet. Co říkáš? Že se to tak nějak moc nedělá, to házení, bo někdy to skončí někde, kde vůbec nechceš. Teď ho musíš vycvaknout. Můžu povolit? No. Jo? No. Teď ho můžeš vycvaknout. No, nevycvaknout.